A podívala jsem se na sebe do zrcadla a řekla jsem si, teda už jako začínám vidět, že stárnu. Najednou máš nějaký leta a už opravdu nejsi viditelná. Jako. Někdy máš jenom 2 volby, buď přežiješ, anebo ne. Nebát se. A nebo se bát a dělat to stejně. A to je ještě důležitější. Tak křičela, plakala, řvala hodiny. Protože jsem jako nevěděla, co a jak. Kdybychom nebyli zranění, tak se stejně se budeme si foukat na nějaký bolístky, vytvoříme si to, ty zranění nás posilujou. Nepodám se tomu. Nedám Dobře, padají na mě hovna, ale já se nedám. Že ten čas je mě tak vzácný a že z toho udělám úplně to nejlepší, co můžu. Keď som si prvýkrát pozrel film Bardotky, mal som pocit, že je to film o slobode. Čo pre vás znamená sloboda? Co pro nás znamená svoboda? To je taková těžká otázka, když je to jednoduchý. Něco, co vlastně... To je strašně těžký. Jak to jakoby říct? Svoboda není, že si dělám, co chci. Svoboda je, že si dělám něco, co vím, že můžu dělat, aniž bych tím ohrozila někoho jiného a že mě nikdo neznásilňuje, abych dělala to, co chce on. To se teď nedá vůbec jakoby rozmotat, co jsem řekla. Jako já to úplně chápu, takže to budou chápat i ostatní. Pro mě osobní svoboda je, že se dokážu být to, kdo jsou. Takže se nepřetvářuju, že jsou něco jiného a že se chovám, jakože všecko, co dělám, je pravdivý. A to je taková svoboda, že tím smyslem, že když já můžu být to, kdo jsem, doopravdicky, tak se nemusím tak moc bát, co si o mě lidi myslí. A to tě svobodí. Já bych řekla to takhle ještě, že vycházím z toho, co chci, s ohledem, abych tím nebránila svobodě těch druhých. Vy ste rozprávali, Paulina, o strachu a o tej pravdivosti a autentičnosti. Mali ste tak celý život? No, kde pak? Já si myslím, že celý život jsem po tím, jak si toužila, nebo jsem věděla, že to tam někde je, ale nerozuměla jsem tomu. Proto je být starší žena je tak to je, že se osvobozují. Ano, zrovna, přesně, protože čím dál tím si starší, tím si chytří, moudřejší a tak je to dojde vlastně, co ta svoboda je. Že to není, že si děláš cokoliv chceš, anebo že máš tolik peněz, že si můžeš koupit cokoliv chceš. Jakože to jde o to vnitřní svobodu. A do toho musíš jaksi dozrát, víš? Jako když jsem byla mladší a když jsem byla modelka, a jako byla jsem na vrchu světa, vše jako, tak a lidi si mysleli, že jsou svobodná, jako že si můžu dovolit cokoliv. Ale já jsem opravdu, jako jsem se bála, protože já jsem pořád chtěla být to, co ode mě lidi chtěli. Takže jsem se vlastně přetvářovala hodně, víš? Jako jsem nechtěla jsem dělat to, ale abych byla příjemná, aby o mě lidi špatně nemluvili a taky jak vypadám, to nad tím tak záleželo, protože z toho byly všechny moje peníze, moje kariéra byla všecko o tím, jak vypadám. Tak jsem byla nejméně svobodná, když to vypadalo v světě, že jsem nejvíc svobodná. Boli ste najmenej počutá, keď ste boli najviac videná. A to je hezky. Když jsem byla nejvíc videná, tak jsem byla nejméně slyšená. To je hezky. A čo vám pomohlo sa oslobodiť? No, vyrůst. To je lehký, akorát jsem vyrostla. Taky se mně staly nějaké blbosti, ty blbý věci v životě a jako překonávat ty těžší doby a smířit se s něma, odpustit,
to tě, jako víš, to tě to přidává k tomu, že rozumíš, kdo seš a to tě osvoboduje. Zní to moc americký? Ne, není to, je to spíš bych řekla řecká filozofie taková. Seš něco jako takový. Vy ste tiež veľmi otvorený človek a otvorene rozprávate aj o citlivých témach, čo nebýva úplne v našej spoločnosti zvykom. Čo vám pomáha k tejto otvorenosti a k tejto slobode? Já asi to, že jsem se zbavila té kontroly a vůbec nad tím nepřemýšlím, jestli je to, já si to tak myslím. Ještě si vždycky prověřím, jestli tím nemůžu nikomu nechtěně ublížit. Taky nemůžete jakoby říkat všechno. A pomáhá mě, že mě štve ta lež, která třeba jakoby je, tak je důležitý na ní upozornit. Je to prostě jako, že se člověk vyjádří a nemá výčitky svědomí, že se za něco schovává. A já si totiž myslím, že člověk je prohraný, teda já už mluvím jako ty, prohraný, je člověk prostě prohrává v momentě, že má strach a obavy a kontrolu a pořád. Jako, a teď jako a chci se zalíbit. A to já se chci zalíbit. Třeba Pavlíně. Chci, aby si mě vážila, ale nebudu proto mluvit jinak. Třeba se jí zeptám na to, ale co si myslíš o tomhle, já si myslím to a to. A já si myslím, že pravda je nade všechno. Myslím si to, došla jsem k tomu. No. I když je nepříjemná. Tomu věřím úplně 100% taky já. Kedy prvýkrát ste mali ten pocit, že ste same sebou v svojom živote? Já si myslím, že to vždycky mám pocit, že to ztrácím a pak to zase znova najdu, že to není takový jako uzavřený. A že to, když jsem třeba ten pocit měla a najednou jsem si to potom něco zažila novýho, říkala jsem, no tenkrát to byla blbost, teď jsem svobodná. Tady a teď. A ono je to asi jedno, co bude a asi je i jedno, co bylo. Důležitý je, co je teď. Myslím. Jestli to dobře chápu, tak já jsem zase v pozici, kde mě to zrovna dochází a takže prostě pokouším se směrovat tím směrem, ale jako nejsou furt tam, jo, někdy se mě to rozpadne a potom to musím jako dávat zpátky dohromady. To není to automaticky, ale člověk nad tím opravdu musí pracovat, jakože to je něco, co se musíš prostě zbudit a řeknout si, že today I'm going to wake up and I'm going to be grateful. Budu vděčná za všecko, co mám a to tě hned dá jako tečka. Ano. Že se nedíváš dozadu nebo dopředu. Že když jsi vděčná, tak si teď. Ano, srovnat se s tím, co je teď. To vlastně musíte prověřovat neustále, jak říká Pavlínka, jo? Že to neskočí automaticky a že nás někdy doběhne ta minulost. Nějaký ty strachy z té minulosti, něco prostě se stane a že je docela dobrý jakoby meditovat a proto třeba byly důležitý ranní modlitba a večerní modlitba, taková jako bilance a zase na druhou stranu se v tom moc nešťourat a smysl pro humor a pro nadhled. A hlavně je úplně úžasný, když máte člověka, který vám to pomáhá hlídat a to nebo manželka má jako, to je úplně úžasný, prostě, že vlastně muž a ženo jedno jsou, tak to je tak jako, nebo přátelé, nebo děti, to je jedno. Ale někoho, kdo ti podá vlastně tu reflexi. Čo pomáhá vám prekonovat ty strachy? Pro mě, jako hele, já jsem si toho za posledních 8 let jako dost prošla a hodně jsem se naučila, já jsem dělala hodně terapie, se tomu říká v češtině, hodně terapie, hodně knížek, jako prostě hledala jsem, jak se mám chovat, kdo jsou, proč, všechny takové ty velké otázky. Jedna věc, kterou jsem asi přečtla, ale jako moc se mně líbila, že to vlastně má společného s tím, co zrovna říkala, že někdy tě prostě život, něco se ti stane a že tě to hodí naspátek, jako víš, že reakce bude vlastně ne tvoje tečka, ale třeba když ti bylo 10 a někdo tě kopl. A takže ani si to nevnímáš, že prostě, že to je ta reakce. A já na to ráda myslím, jako že malá Pavlínka neměla řídit autobus, ale musela. A tak prostě si to
si to udělala tak, jako že se naučila řídit ten autobus, když byla příliš malá na to řídit autobus. A teďka, když se mně něco stane, tak malá Pavlínka ve mně hopne a chce řídit ten autobus. Ale jako dělá to blbě, dělá to podle svojho, jako dětského stylu. A takže já, velká Pavlína, musím říct, hele, víš co, je to v pořádku, sedni si, já to mám, já už umím řídit, nepotřebuješ to dělat ty. Já musím přiznat, že v tom potřebuji pomoc a mám štěstí, protože mám svého zpovědníka, kamaráda, a který říká, je to jednoduchý, ale není to snadný. A je to v tom, že fakt jako si to nekomplikovat, ale zase to nezjednodušovat. Co je, když je něco jednoduchý, tak neznamená, jak by to zjednodušovat. A vlastně prostě to nebát se. A nebo se bát a dělat to stejně. A to je ještě důležitější. A tomu mi pomáhá buď ta modlitba, anebo i sranda. A protože ten můj zpovědník je velmi vtipnej, tak to mám dohromady a kdyby jsme žili v době inkvizice, kdy vládla, tak nás upálej oba dva. Ľudia sa pri strachu boja asi častokrát toho svojho zranenia vnútorného. No, ale to mně přijde, že zrovna zranění je důležitý, že kdyby jsme nebyli zranění, tak se stejně se budeme si foukat na nějaký bolístky, vytvoříme si to, ty zranění nás posilujou, bych řekla. Já si myslím, že ty zranění nás nechají vědět, jak se to cítí pro ostatní, takže empatie. Říkáte empatie se říká, to je cizí slovo. Že nemůžeš mít empatii, když to nevíš, když to nesnal, když to neskusil. Cítit se. Viete mi, tak je to osobné, nemusíte samozrejme odpovedať, ale tak zamyslieť a povedať, že ktoré zranenie vás tak posunulo najviac, alebo či si tak pamätáte v živote nejaké také obdobie, že bolo to ťažké, bolelo ma to, ale posunulo ma to ďalej. Mě asi smrt maminky, protože mi bylo 25 a já jsem ji nečekala a vůbec jsem si neuvědomovala v té době, co pro mě všechno znamená. A najednou všechno neznámý začalo být nebezpečný a až dlouho jsem se musela vlastně vychovat k tomu, že neznámý je zároveň dobrodružný, že to posiluje. To bylo asi tak, jako když řeknu nejhorší, takový ty rozchody, ty nešťastné lásky, ty většině se směju, anebo jsem je odstřihla. To mě ne to. Ale asi to. No, já bych asi bych musela začít, když mě bylo 9 a vzali mě od babičky do Švédska a z Česka do Švédska. A to pro mě jako tenkrát jsem si děcko, takže nechápeš, co se děje a myslíš si, že to je takový normální. Ale ten pocit, že já nemám žádnou kontrolu, že prostě někdo jiný se může vjít a říct, teď vezmu tebe a dám tě na měsíc a tam teďka budeš do života bydlet a někoho jiného, ty lidi, co miluješ, ty už nikdy neuvidíš. Víš, to bylo vlastně, to se mně stalo, když mě bylo 9, ale ono se mě to stalo ještě párkrát v životě. Ano. Ono se to, tak asi jako mám se z toho naučit. A já myslím, že když mě zemřel manžel, tak taky to byla doba prostě, kde jsem byla úplně ztracená, kde jsem nevěděla, kam mám a kdo jsou. Jako my jsme byli dohromady 35 let, takže on pro mě byl celý život. A rozváděli jsme se sice, ale jako to bylo v moje hlavě to bylo jako, že jo, jako se rozvedeme, ale ovšem, ty budeme bydlet vedle sebe a já mu budu jako přinášet večeřu a jako, že víš, že jsem si nemohla jsem si představit život bez něho. A takže no, to bylo definitivní. Ale čo vám pomohlo sa posunúť ďalej v podstate, lebo... Víš to, cože asi myslím, že já jsou že prostě, že nechci umřít, no, jako a někdy máš jenom 2 volby, buď přežiješ, anebo ne. A když chceš přežít,
tak prostě musíš dělat cokoliv můžeš, abys přežil nebo přežila. A tak já jsem dělala úplně všecko, co jsem mohla, což jako teda nebylo moc. A hodně jsem chodila v lese za chatou a jako tak křičela, plakala, řvala hodiny. A protože jsem jako nevěděla, co a jak. A ještě byl covid, takže to jako moc nepomohlo. To jsem neměla žádný kamarády kolem sebe. Jsem to byla jenom já, moje 2 kluci, co taky teskněli. To bylo jako zřejmě, já chci řekla, že to byl ten nejhorší čas mojeho života. A to je před 7 lety. A podívej, kde jsou teď. No a já si myslím, že jestli máme něco společného, tak je to láska k životu a víra v naději. A že my vždycky vidíme tu sklenici poloplnou a někdy si to dokonce ještě doplníme, že ji vidíme plnou. Prostě ten chuť nepodám se tomu. Dobře, padají na mě hovna, ale já se nedám. Prostě. No, to si myslím, že máme hodně společně a proto jsme hned byli jakoby k sobě. Že jsme bojovnice, no. Jo. V Barzotkách je pekne vidieť, ako ten čas vplýva nielen na naše tváre, ale aj na priateľstva a na vzťahy aj k sebe, aj k tomu okoliu. Kedy ste začali vnímať, že sa začínate meniť fyzicky? To pro mě je lehký, protože já jsem na tu fyzickou stranu jsem byla tak velice zaměřená kvůli kariéře. Velice pamatuju, že když mě bylo 46 a podívala jsem se na sebe do zrcadla a řekla jsem si, teda už jako začínám vidět, že stárnu, že jako najednou, a že to bylo takový najednou. Den předtím jsem ještě byla taková docela mladá a najednou hotovo, konec. A potom jsem si toho byla jako hodně vědoma, víš, a tak jsem se začala taky dívat ven a jak mě lidi vnímají a jak mě třeba nevnímají, jak najednou si máš nějaký leta a už opravdu nejsi viditelná, jak to znám. A nějak divně jako stává se nám to všeckém. Jako všechny ženy ví, co to znamená. A i když byli nádherný a nebo nenádherný, jako to na tím nezáleží. Prostě přijdou leta, kdy jdeš na ulici a asi neviditelná. Já si říkala, jako to by byl výborný čas prostě začínat třeba... Něčím jiným, no. Ne, třeba krás v obchodě a tak, víš, jako kriminální kariéru. Klidně, já si myslím, že bychom to, když si nedáme make-up, dáme si brýle a půjdeme něco zvednout tam v obchodě. Půjdeme, doporučit nám nějaký obchodák. Vy si pamätáte tento obdobie, kdy jste začali? Já jsem si to asi uvědomila, když mi museli začít přešívat kostýmy. Já jsem byla vždycky hodně štíhla, pak přišel nějak covid a prudce jsem přibrala, což když nosíte furt nějaký tepláky nebo tohle s gumou, tak jako by to není, že nedopnete. A najednou po covidu přišlo, ale do té doby víte co, tak u mě to je trošku jiný. Já už jsem 15 vypadala na 45. Takže jakoby vlastně mě všichni říkali, vy stárnete, akorát holubka se drží. A tohle to bylo jako, že jsem jakoby přibrala. No tak já, když jsem byla na Damu, tak Chýlková, ty bylo 17, mě bylo sice jenom 21, ale ona si myslela, že jsem dálkařka nebo že tam učím. Tak jako ono to má určitý výhody, když se s tím smíříte a když si neřeknete, priorita je být krásnej a mladý. Ne, priorita je být. A stáří není sprostý slovo. Protože naopak jako u indiánů ty starý lidi byli nejvíce vážený, protože to dotáhli tam, kam až to dotáhli a měli ty zkušenosti. A když si k tomu můžete přidat i to mladý pojetí života, kam se hrabete vy cucáci. Čo je pre vás také najkrajšie v tomto období u jednej a u druhej? Oproti, dajme tomu 30-ky, 40-ky. Jsem ráda, že jsem poznala Pavlínu. No. To je pro mě tohleto období strašně důležité, protože minulý rok, když jsme spolu začali točit a teď jsem viděla, jako já jsem to cítila jsem, že vlastně se nějak osvobozuju od toho někam to dotáhnout, něco dosáhnout. A teď jako, když mi třeba řekla, že cvičí, protože chce být v pohodě, chce být silná, chce si ten život užívat, že se raduje, že si využívá toho, kdykoliv se raduje, ještě její partner, novomanžel, tehdy snoubenec, ten je úplně
úplně mladý kluk, praštěnej prostě. Oni tak jako Sice nemá zloběj. vlasy, No, Gandhi taky neměl. A on prostě, oni spolu tak blbnou a hrajou si a jako kdyby kolem vůbec nebyl žádný svět, ať si všichni trnou nohou, to je ta svoboda. A je milovaná, on je milovaný, oni jsou, to je jako, jak by se dá, kdybych na co se ptal, protože jsem se úplně zahleděla, já vždycky se na ně dívám, teď si s tím, jak Pavlína něco vypráví a Jeff na ní kouká. A já zjistím, že se tak na ní dívám i já. A to je jako, to je hrozně důležitý. Nevím, co se stalo. Eva má pravdu, jako s rokama bohužel taky trochu přichází, že prostě už nejsi tak silná, nebo že jako... Dřív unavený jsme. No a jako tělo potřebuješ prostě dělat víc, abys byla na té samé úrovni. Předtím jsem nemusela dělat nic a teďka musím dělat hodně. Ale jako v hlavě toho máš o tak moc víc, je tam tak víc moudrosti a jako to pochopení, co vlastně život je. A taky, víš, to, že mě začíná skoro být jedno, co si lidi o mě myslí, tak to je opravdu to je strašná svoboda. A jako tam měřím, tam ještě úplně nejsou, ale... Vaďonka ještě na to. No tak až za 20 let, až nám bude tak 80, tak možná budeme úplně svobodní, to si nejsou, jako já si nejsou jistá. Ještě furt se chci líbit, ještě furt chci, aby mě lidi měli rádi a tak. Takže nejsou úplně z toho venku, ale třeba když lidi mě říkají nehezky věci a hlavně na sociálkách, víš, kde se ti řeknou, že jsi škaredá stará baba, jdeš do prdele a tak. Tak si říkám, jako ze začátku to trošku třeba bolelo, anebo jsem to aspoň pocitla, jako že když mě štipneš. A teďka se tomu směju, teďka si myslím, že to je srandovní. Já někdy a jí ráda jako s něma konverzuju, protože si říkám, no jako, co se ti stalo v životě, že máš potřebu takhle plivnout. No, ale jako, že mě to opravdu zajímá. Já to nedělám z toho, jako že chci být srandovně nebo ironická, ale opravdu mě to zajímá. Ale já si myslím, že to je taky v tom, že právě, že už si vybíráme, u koho nám záleží na tom, co si o nás myslí. Přesně, že ty lidi... Kde kdo nedostane. Ano, jenom lidi, co respektuješ, o to mě stojí, co si o mě myslí, jo. Jak Evičku. Ano, já taky potřebuji, aby si o mě mysleli to dobrý. Je v vašom životě ještě potřebná pochvala? Určitě, ale není to ta priorita. Potěší, ale když jakoby třeba pro mě je dobrý, když uděláte něco, vůbec teď nebudu mluvit o povolání, ale třeba něco charitativního, někomu pomůžete a vidíte, že ten člověk to ani nemusí vědět, že jste to udělal vy. A že ten člověk má z toho radost a řekne, nechválí vás, ale řekne, tohle bylo skvělý, že jsem tohleto dosáhl, dočkal se toho, dostal. To je ta pochvala, to určitě. Ale to je taková, to není ty jsi výborná, ale mě to tohle je satisfaction, to je něco trochu jiného. Pochvala, jak jsme se první podívali na Bardotky, jo, v Praze. A Jeff seděl vedle mě, teď mě ovšem dobře zná teď. A po filmu se na mě podíval a takové byl rozářené a řekl jako miláčku, jako ovšem Eva a ty jste skvělý a Dáša. Ale jako chtěl to naměřit na mě, tak mě řekl, že jsi senzační. A teďka hned viděl, že já tu pochvalu nemůžu vzít dovnitř. Když mě řekneš, jsi výborná, tak pro mě to nic neznamená. Aha. Musíš to říct přesně, musíš říct, tak jak jsi teďka sedla, tak to je výborný. Tak to slyším. Když mě řekneš, to bylo výborný, nebo to bylo hezký, tak to pro mě je skoro, jak kdybys mě trošku oddělával. Jo, odsunul. No, odsunul, že mi jako taková pochvala, co je taková, nemá žádný mír. Ne, míru. No, tak to neslyším. Já jenom slyším, když je to opravdu něco,
třeba tady tyto slova, co jsi napsala, to je krásná věta. To, proto žiju. Ste veľmi slávne aj v Čechách, aj vo svete. Ako pracujete s egom? Že vás to ego neničí a že ste stále pokorné a... Kdo říká, že je pokorná? Máš nás vidět v hotelu, když jsme sami. No, tak já třeba, jak tady říkala Pavlínka, že na sobě musela pracovat a hodně věcí četla, tak mám pár takových duchovních otců, vůdců nebo učitelů a jedním z nich je třeba Seneca, Marcus Aurelius, anebo psychiatr vídeňský Viktor Emil Frankl, který vlastně o tomhletom mluví, jo, nebo i Jung, co může všechno ego způsobit a jak je dobrý se na něj vykašlat. A tady v tom si myslím, že pomáhá hlavně ten šibeniční humor, že jako opravdu člověk už když tak jako by si začne, jako řeknu to, jako foukat pod koule, tak najednou si musí říct, tak se ze sebe neposer. Jo, je to prostě jakoby jet naplno a nezapomínat, že jde o hovno, že stejně tady jsme na návštěvě, i když my dvě tady budeme hodně dlouho na té návštěvě. Tak pre vás nie je humor maska, ale skôr nejaký nástroj na rozprávanie. To je jeden z pramenů života. Ano. To maska vůbec ne. Jeden z pramenů života. Soucitnost, láska, humor. Vy sa nebudete hovoriť o zraniteľnosti a o pravdách. Bolo to tomu tak vždy? No, když jsem si to přiznala sama sobě, tak pak jsem byla schopná o tom mluvit, ale my si často ty věci upravujeme sami pro sebe a potom o tom mluvit nechceme, ale já jsem najednou zjistila, že to je cesta vlastně, že chodíte pořád v kruhu, že je třeba si to jakoby říct. Neříkám, že všechno bych dneska znova zveřejňovala, protože to je zneužitelný, ale zase už přicházím do té doby, kdy je mi to jedno. Už na mě nemůžou. Oni na mě prostě nemůžou. A já se zrovna pokouším mluvit, co nejvíc můžu, o těch, v kterých jsou zranitelná. Protože jsem zjistila, že když o tím nemluvíš, tak se stydíš. Hanba je tak těžká nosit. A tak těžká, je to tak tmavý hanba. Z hanby děláš hodně špatných věcí. Ty lidi, co ti odpovídají na sociálním, co ti řeknou, že jsi škaredá, blbá baba, oni jsou plný hanby. Kvůli tomu to říkají. A takže já se pokouším, co nejvíc můžu, to prostě vytáhnout ven a dát to na slunko, protože ta hanba a slunko nejdou dohromady. Hanba se jenom drží, když to dáš do nějakého temného kouta, víš? To je jak se řekne, hříbky. Že to potřebuje stín a takovou vlhkost a když to dáš na slunko, tak pryč. A já si myslím, že jako ta hanba je jedna, jako to je pro člověka nejhorší. Prečo ste prijali ponuku účinkovať v Bardotkách? My jsme za to dostali strašně peněz. No, ona za to dostala strašně peněz. Já jsem dostala i ty za ní. No, protože já jsem je nepotřebovala. No, nepotřebuje. A nevíte, to je miliardávka. Ale ne, tak jako to téma je zajímavý, hlavně já to téma teďko žiju, což si myslím, že Pavlínka taky, že se o těch věcech zajímáme. Pak Martina Formanová je moje kamarádka i Pavlínčina kamarádka. A to byla pro mě záruka, že by mohla být i moje kamarádka. Že nebudu blbá, no. Že nebude blbá a že bude fajn a že to bude jakoby, když to řeknu, obyčejná holka. Byť je to veliká osobnost, ale že se nebude prostě prožívat, nebude nafrněná. A já jsem prostě potřebovala někoho takového do života. A pak jsem mluvila hlavně s autorkama, s Haničkou a Pavlou, vy mě blbnete, no a režisérkou a spoluscenáristkou a scénáristkama, prostě těma dvěma babama, holkama, oni jsou mladší. Jo, oni nejsou babi. Oni nejsou babi, my jsme babi, ale jsme babi. holčičky. A s těma holčičkama viděla jsem, že je to až neuvěřitelné, jak jsou mladionky a přitom jakoby nám rozumějí. To, co vlastně oni napsali, to, co prožíváme. To je neuvěřitelný. Takže jsem hrozně, jako pro mě to bylo až i částečně terapie. To bylo úžasný. No a pak, když jsem potkala tu krásnou elfku, která jakoby, to, že je krásná, je vlastně nějaký bonus toho, jaká je opravdu.
a to prostě, že se chce brečet úplně, protože to bylo to, co jsem já jsem byla po těžkých nemocech a co jsem tak potřebovala, to ona to tak vypadá, že jako o sebe pochybuje, vůbec neví, co to je pochybovat. Protože ona je tak, jako by to pokorně všechno bere, to je tak krásný a to je taková síla, že to prostě říkám, že byl život před Paulínou a po Paulíně. A s Paulínou. Já si to nezasloužím, ale díky. A vy ste, čo si odnášate z Bardotiek? Já ti řeknu, že pro mě první mě vzal scénář, protože jak Eva říká, že to je prostě povídka o 3 ženách jistých let a to nevidíš, jako o to se nikdo nestará, ale je nás hodně a čím dál tím víc a jako potřebujeme, aby o nás bylo víc povídek a aby se o nás aby jsme byli víc viděni. To je vlastně to, co se pokouším dělat na sociálech, ja? A takže se mně moc líbil scénář a potom mě bylo řekno, že ty 2 druhé herečky budou Dáša a Eva. A já jsem je neznala ani jako vím, kdo byli ovšem, jako moje rodina, ty byli tak nadšený, Eva Holubová, to je a Dáša ovšem taky zná Martinu. Martina zná všechny. Ano, Martina zná všechny. Ale co mě nadšilo, a co jsem si řekla, jo, tady tento film budu chtět dělat, a i když to znamená, že budu muset mluvit česky ve filmu, což možná nebude tak lehký, a nebylo to tak lehký. Ale to, co jsem si od toho filmu odnesla, a to, co se mě zase chce z toho brečet, je to kamarádství. Ty holky, ty Pavlu a Hanu a teďka moju milovanou Evičku, a nesmíme zapomenout Dášu, ale ty přátelství, co jsme si vytvořili. Díky. Vidíš? Ani nemusím mluvit. Propojení úplně. Jako prodej. Karla? Gauč. Holky, už jsou tady! Konečně. Čo by ste odkázali ženám, ktoré uvidia Bardotky? Protože nikde jinde to neuvidí. Jo. Jako fakt, to je film, co já si myslím, že v Americe se to párkrát pokoušeli dělat něco takového jako o starších ženách, ale oni to vždycky musí dávat, tam musí být peníze, nebo někdo někoho unese, nebo nějaký tam kriminální element. Jako toto je opravdu o 3 starších holkách, co jsou kamarádky a jak život jde a o přátelství a o tím, jak stárneme, jak se na to můžeme dívat. Můžeš se na to dívat, jako že stáří je problém a že se končíš koncu života, anebo se taky na to můžeš podívat, jako že hele, ještě žiju, nevím, jak dlouho ještě mám, ale vím, protože mám toho času trochu míň, že ten čas je mě tak vzácný a že z toho udělám úplně to nejlepší, co můžu. Já bych jim řekla, že to, co v podstatě nějak říkal Seneca, že život není krátký, ale nesmíme ho vlastně promarnit. Musíme každou tu chvíli umět žít. A holkám bych řekla, ať se nebojí stáří a naopak, ať se na něj těšej. A řekla bych to, co říkám všude, že co jste vy, byli jsme i my a dělejte všechno pro to, abyste byli to, co jsme my teď. A prostě si to užívejte a dělejte si ze všeho prdel. Bude to.